Martine, porušuješ rád termodynamické zákony? Absolutně ne, proto se nikdy nehejbu. A proč to řešíme? A nechtěl bys se porušovat skrze perpetuum mobile? Ježiš. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. Dnešním sponzorem je XXX Lutz, který nám tady dovolil postavit si náš vydátorský koutek na jeden týden, který můžete obdivovat. Takže dneska řešíme? Dneska řešíme perpetuum mobile, který už jsme nakousli v prvním livestreamu a myslím, že si zaslouží svoji vlastní kapitolu a povídání a proč je tak strašlivě úžasné a proč nikdy nebude fungovat. Nebo bude? Nebude. Ne, tak ale, hele, ono vždycky u těch věcí se říká, je to v rámci toho, jak momentálně chápeme samozřejmě zákony fyziky a všechny tyhle důležité věci. A mnohdy lidi právě si myslí, že OK, dobře, ale to znamená, že spoustu neprobádaných možností, které můžou znamenat, že tady to existuje. Jako ano. Jo, ano. Ale tohle zatím fakt nevypadá, že by někdo dokázal udělat. A prostě tak hlavně, jak ty lidi vysvětlují, že ty věci fungují, nebo tak když oni poukazují, proč tak může fungovat, tak nefunguje. Prostě já tím chci říct, že ty jejich vysvětlení, po který oni se snaží vysvětlit na základě dnešní fyziky, tak ty vysvětlení nefungují. Prostě ano. Oni je říkají blbě, oni to blbě vysvětlují. Jako ve finále to vždycky ztroskotá jednoduše na zachování energie, že jo. Prostě tam většinou je vždycky nějaký problém, i když by to fungovalo. Takhle, vrmaš, já bych možná začal tím, že oni jsou různý typy, že jo. Jsou tři hlavní typy toho, do jaký míry může perpetuum mobile údajně fungovat. S tím, že jestli se nemýlím, tak žádný z těch typů není možný. Je to tak? No, samozřejmě, že není. No, protože každý porušuje jiný zákon. Ne, ale tak jako fyzikální. Tam si třeba jenom hodně často, a tohle to lidi nepočítají jako perpetuum mobile, ale ve své podstatě je perpetuum mobile, jo. Mm. Prostě motor na vodu, jo, že okay. Prostě auto, co funguje na vodu, a tohle to prostě u jich existuje 200 milionů a všechny skoupily ropní společnosti a snaží se zastavit, že jo, tyhle ty auta. Jo. A lidi prostě nechápou, oni si říkají, no ale voda se skládá z vodíku a kyslíku. A když kombinujete vodík a kyslík, tak to vybouchne. To znamená, že tam prostě, že z toho můžete udělat motor. Ano, můžete udělat motor na vodík, ale nemůžete udělat motor na vodu. Protože, proto abyste oddělili, tak potřebujete takzvaný proces elektrolýzy. A tenhle ten proces elektrolýzy vyžaduje přesně to množství energie, která je v té vazbě. To znamená, že když roztrhnete ten vodík od toho kyslíku, tak v tu chvíli vy do toho musíte dát tu energii, abyste ho roztrhli. Mm-hmm. No a on najednou, ten vodík a kyslík si držej tenhle ten potenciál být spojený s tím, že vypustí tu energii. No? A ta energie nikdy nebude větší, než kolik vy jste použili na to. A přičemž to by se musel mít perfektní elektrolýzu, aby ten přenos byl 100%, že jo? V tu chvíli by to muselo fungovat tak, že ta energie veškerá, která by vznikala zpátky spojením toho kyslíku a vodíku, by musela být opět okamžitě. Jo? 100% ne, ale vracená do elektrolýzy nějakým způsobem, jo, což není vlastně možný. Ne, ty potřebuješ nějakých 120%, že jo? Už jenom ten první problém je ten, že na to rozdělení, víš to, ta elektrolýza nikdy nebude 100% účinná. To znamená, že nikdy to, co tam vložíš, nebude využitý. Řekněme, že máš 80%, jo? No a pak to samý platí o tom motoru, že jo? No, ty když spojíš tyhle ty dvě věci, jo? A udělá to ten výbuch, no tak se to nepřenese jenom jako teplo, nebo jenom jako ta síla toho roztažení toho pístu, že jo? Mm-hmm. To se to přenese jako právě teplo, přenese to jako určitý zvuk, jako nějaká vibrace, jako, takže ta energie nebude vypotřebovaná ani jako do těch 100%. Takže i kdybys to dokázal 100% převíst, tak stejně tady máš ztrátu zase další, jo. Takže to znamená, že to prostě ztrácí, a protože kdyby to tak nestrácelo, tak by to znamenalo, že je to perpetuum mobile, protože jaký je odpad potom, když smícháš vodík a kyslík? Smícháš tyhle ty dvě věci, když zapálíš vodík a kyslík, tak dostaneš? No, teplnou energii. No ale dostaneš co z těch dvou prvků? Ha. Tak vodu, ne? Ano, správně. Odpadní materiál je voda, takže kdyby zase tu vodu vděstal do toho, že jo, a tak ji zase můžeš rozdělit a zase, že jo, a tak by to bylo prostě to, a když potom lidi tvrděj, no ale počkat, my tady máme nějaký super katalyzátor, který dokáže ten vodík a ten kyslík oddělit nějakým skvělým způsobem. No OK, dobře, ale v tom případě ten katalyzátor je to palivo té věci. No jasně, no. Jako protože někde berete tu energii na to rozdělení, a pokud ten katalyzátor to dělá, no, tak to znamená, že to že musí spotřebovávat sebe a ty vazby, které jsou v té chemické reakci, zase vypouštějí tu energii. Což znamená, že jakmile dojde k porušení těch vazeb, tak ta energie je pryč.
Když prostě to není možný. Takže a lidi to nechápou to... a mám o tomhle tom video a furt to lidi odmítají a je tam na palici. Tady to bylo jaký řád? Protože perpetuum mobile prvního řádu je to, který nevyžaduje žádnou vstupní energii. Jo. Vstupní energii. To znamená, že takhle je otázka vstupní energii. My nejsme schopní, že to by muselo být tak, že do něj nedáš ani tu vstupní energii, no, no, aby ho rozhýbal a v tu chvíli už se hejbe samo o sobě, že jo? Tohle je třeba to, když oni použijou ty magnety. No jasně, jasně. Že máš takhle magnet, že jo, a ono to jakože magnet ti odpuzuje, že jo, takže máš třeba jich všude, že jo. A ty jasně. To se řadíš takhle. A v tu chvíli, že jo, ti to má odpuzovat a to znamená, že to takhle rozjede. No ale samozřejmě to neodpuzuje jenom tady, ale odpuzuje to zároveň no, tady. A zároveň ten sever tady té části a sever této části přitahuje, takže z toho udělá zámek. Protože to, co si zase lidi neuvědomou, protože lidi si myslí, že magnety mají nějakou magickou energii v sobě, která prostě tam je a tlačí to. Jakože, což jako ano, cítíte, že jo, prostě, že ten magnet má nějakou, jako tam nějaká síla. Ale... Ta zásadní informace je to, že když já třeba teďka takhle potlačím tady na tohle, tak je to úplně ta samá reakce, jako když tlačíme dva magnety o sobě. No, protože v žádném bodě ve své podstatě nedojde doteku těch atomů. Tam jde o to, že tam krouží elektrony a ty elektrony mají negativní náboj. A můj prst je složený z atomů, který mají kolem sebe elektrony a mají negativní náboj. Tady to je složený taky to samý, takže se navzájem odpůzou. A kvůli tomu já nemůžu strčit prst. A to znamená o tom, že to prostě říkám, magnet není žádná jiná magická síla, než ta samá, co nám nedovoluje šáhnout skrz stůl nebo prostě propadnout tady sračkou. Když už jít nějakým směrem, protože ono samozřejmě těch zařízení bylo vytvořených několik už dřív, jenomže vždycky, když v nich nebyl zařazený nějakým způsobem magnet, a vždycky, když nebyli ve váku, tak byli odsouzení zániku už jenom díky tření, že jo? No jasně. Vlastně to byl ten první, to byl první způsob, ať už to bylo přelejvající se kolo, že jo? Kde se přelejvala voda z komory do komory, nebo tam byly kovový kuliči, který zase tou svojí kinetickou energií, že jo, jako rozhybávali to kolo, který zase uvedlo v pohyb. Tam je zase kuličky, ta logika jako... tohleto kola, že jo, to je klasika. Tady je prostě kolo, dáme obrázky, který to má tak, že vlastně vždycky je na jedné straně jakože víc kuliček. No. Jo? A jak je na té jedné straně víc kuliček, tak si řeknete, no tak to znamená, že to je nevyrovnaný a to znamená, že to kolo se musí otočit. Že? A otočí se a pak ta kulička nahoře spadne. Zase no, tam, to znamená, že tam víc a takhle se to hodí. Ovšem, ten problém je ten, že lidi nechápou, že pokud na tom kole ty kuličky jsou tady, jo, jako že u kraje toho kola, jo, a ty kuličky na té druhé straně jsou tady dole, no tak to znamená, že z hlediska toho kola to působí větší silou. No, takže tady nepotřebuješ mít tolik kuliček na to, aby ti to odstrčilo. Jo. Takže zase ta věc prostě nefunguje. No, prostě z podstaty. Takhle, ono ideální stav by byl, kdybyste přesně jako v první řadě eliminovat jakýkoliv tření. Že? No. Což se prostě nepovede prakticky jinak, než kdyby si měl magnet, který bude nějakým způsobem ve váku, jo? Takže to je ta první věc, ale druhá věc je přesně ta, že ten úbytek energie tam bude i jiným způsobem. A technici za to, my jsme o tom vlastně mluvili. A za, i kdyby jsi měl nějaký perfektní stav bez vlivu gravitace, jakýkoliv gravitace, což prakticky není možný, no, jasně. Bude tam jako minimální vliv vždycky, tak technicky za to, kdyby se měl uprostřed vesmíru ve váku něco připravený na perpetuum mobile, co by se mohlo točit, dejme tomu kolem osy pomocí magnetu, tak furt by si mohlo vlastně ztroskotat i na tom, na čem vlastně se rozkotávají černý díry a sice na tom. Víš co, kdyby si veškerý prvky jiný eliminoval, tak by si furt mohl ztroskotat na tom, že by si měl třeba virtuální částice, že jo? Který by interagovali s tím tělesem a furt by ho zpomalovali. Já, tak když jako, když vymažeš tření, vymažeš jako... zdrvačnost, teda zdrvačnost tam právě. Ale o to ti nikdy nejde, že jo? Tobě nikdy nejde o to, aby si... No to bude o ten koncept toho, že to neudržíš pohybu, přesně jak jsi říkal, třeba ten magnet prostě zůstane. Ne. Tobě ani nejde o to, že jako reál, jako teoreticky, řekněme, že jako z hlediska perspektivy geologického času, ty můžeš něco udržet jako téměř nekonečně točící se, že jo? Když já dám na orbitu, ne, tak jako... Reálně, když vytvořím fakt hodně stabilní orbit, jo, nějakýho satelitu, tak furt bude obíhat, že jo, je to super, skvělý, prostě obíhá furt dokola, takže je permanentně v pohybu, wow, že jo, Země se neustále točí, že jo, je permanentně v pohybu, ok, zpomaluje se gravitačníma účinkama, zemětřesením a dalšíma spoustu hovadinama, ale jako můžeme říct, že je stále v pohybu, jo. Ale problém je ten, že ve chvíli, kdy já tam udělám nějakou, já nevím, magnetickou archu, přes kterou on bude procházet, ten objekt,
a snažím se z toho generovat jako nějaký, že užitek prostě. No jasně, že prostě udělám tady nějakou cívku, že jo, tam bude magnety na tom hozený. No tak zpomaluju to, protože tam ta interakce těch magnetických polí nepůsobí jedním směrem. No jasně, to bude prostě tření zase vytvářet. Jasně. Takže prostě energie se nedá vytvořit nebo zničit, dá se přeměnit. A to je to, co prostě je strašně těžký nějakým lidem vysvětlit. Je to první, termodynamický zákon nebo druhý? Že zákon zachování energie. Zákon zachování energie, že se nedá. Druhý je, že vždycky se všechno jde k entropii. Já myslím, že entropie je třetí, víš. Ale asi, jo, asi máš pravdu. První. Ne, no každopádně to jsou ty nejdůležitější, na kterých to celý stará a stojí a padá. No, ale tady máš prostě takových různých vynálezů, vždycky ty samý, jak budeš tam tu s tekutinou, máš tam, ale třeba je používaný jako příklad takový ten pták toho, jak dělá to. Jak se překlápí a... Jasně. A jak se překlápí. A tady jde o to, že on do nějaký míry, jo, jakože může opravdu jako fungovat prakticky do nekonečna. Jako v té tvý místnosti prostě ho tam dáš a on ti takhle bude se překlápět roky. Jo. A potom si řekneš, aha, tak evidentně tady potom, no není, protože to on funguje na principu ochlazování, jo. Jako tam je vlastně, tam je kapalina, která se rychle, ta se rozpíná a rychle taky, rychle se přeměňuje skupenství, tuším, že nevyžaduje moc. Nevím, jak tady to funguje. Jo, což znamená, že když on dá ten zobák do té kapaliny, že jo, tak se ochladí, ta kapalina najednou začne kondenzovat, nebo jakože ta, a vlastně ono se to hodí zpátky, že jo, kvůli tomu, že najednou je těžší. Jasně. Protože se to ochladilo. A v tu chvíli se to zase ohřeje. A jakmile se to ohřeje, tak on se vrátí zpátky. A zase přeleje se tam, zase ochladí se to. Ochladí. Ale v tu chvíli technicky, když to funguje na tady tom konceptu, tak tam potřebuješ, aby to je teplná výměna i se vzduchem, ne? Takže vlastně tam tím pádem už... Ty prostě ve své podstatě ty potřebuješ... Přidáváš energii tím, že tam je možnost toho, že vzduch provádí. No a ty potřebuješ, no jasně, to vlastně funguje na tom, že ty potřebuješ, aby nějaký dva objekty měly rozdílnou teplotu, aby proudilo energie z jedné části do druhé. A to je to, co potřebuješ. Jo. No ale to je zase, jako to je činnost nějaká. No jasně. No. Jo, takže zase jenom akorát převádíš energii z jednoho do druhého. Nic jiného. Protože ve své podstatě, že to, protože to nebude bude to fungovat roky za předpokladu, že budete mít furt jako chladnější tu kapalinu. Protože za předpokladu, že on tam furt namáčí ten zobák, tak každým tímhletím musí přejít k tomu, aby došlo k tomu ochlazení, nebo k tomu ochlazení jasně. Což znamená, že on to vezme kus energie, nebo vezme to kus energie z toho zobáku a předá to té vodě. Což znamená, že předáte kus energie té vodě, tudíž se zahřeje. A jak on se zahřeje víc, začne být stejná, že jo, a zase se zastaví ten pohyb, protože někde prostě ta energie odněkať musí proudit. Prova. Jo. A tady fakt jako těch nákresů je spoustu, je to jo. Fakt ty nevyrovnaný no, jako... kola, tyho klasika, což mimochodem jedna kavárna tohleto měla jakože, jako prostě v New Yorku, jo, jako emblem to bylo... jako nad dvěřma, jo. Emblem jasně, to měli nad bránou nějakou, tenhle ten portmetum mobile takovýhle, a to se točilo soustavně, až do toho, až do chvíle, než v New Yorku vypadl proud. Jo. A jakmile v New Yorku vypadl proud, tak se to přestalo točit záhadně. Záhadným způsobem přestalo točit. Když najednou vypadne proud, tak perpetuum mobile přestane fungovat. To je divný, člověče, to určitě nemělo žádnou... Čím by to mohlo být, že jo, to možná... No. Že jako, ale pokud si myslíte, že dokážete vytvořit perpetuum mobile, což my jsme se i v livestreamu shodli, že oba dva jsme se určitým způsobem o to pokoušeli v dřívější fázi. Ano, když mi bylo 6, tak já jsem byl přesvědčený o tom, že to dokážu. Jo, když mi bylo to, já nevím, když jsem byl v 7. třídě, tak jsem byl přesvědčený o tom, že motor na vodu může fungovat. Mm-hmm. Jo, prostě. A to je na tom to smutný, víš co? To, jako, to jsou znalosti, které já jsem byl schopný jako nabrat prostě do 13. roku života. Ano. Jo. Já si myslím, že jsem ještě na druhém stupni na konci jsem se snažil právě pomocí, protože nejlogičtější byly magnety a cívky, že jo? To mi přišlo jako nejlepší. Jasně. A jako pak jsem zjistil, že vždycky a hrozně naštvaně, to bylo veliké naštvání, když jsem to kreslil ještě na whiteboard, že jo, že prostě tady to už bude fungovat a tady to je prostě udělám přesně nějaký kruh, který se jako tam bude pobíhat cívka, že jo, a jakož to pojede v magnetickém úvozovkách v polštáři a všechno bude super. Ne. Nope. Ne, protože to prostě vždycky na něčem se rozkotá, takže bohužel. Ale zkuste to, protože když se vám to
já to nemůžu říct, nepovede se vám to, ale zkoušejte to, že člověk aspoň pochopí, jak to nefunguje. Přesně tak, přesně občas, tak. Občas, takže vlastně to proto asi řešíme, protože občas ty slepé uličky lidského zkoumání po cimrmanovském způsobu je fajn zkoumat, protože člověk aspoň pochopí, jak něco nefunguje. Přesně tak. Takže děkujeme za vaši pozornost. Samozřejmě děkujeme našemu sponzorovi, který má momentálně výprodej, takže se můžete kouknout. XXX Lutz. Koupit a... současný pouštáři. No samozřejmě tenhle ten, což je mimochodem Frozen německy, jestli jste to vidět. Eiskin. Takže děkujeme za vaši pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.